Ne, ne, jdi do prdele, jdi do prdele. Jak je možný, že jsem se před chvílí koupal, už mi smrdějí nohy. To je pěkný. Já se třeba kopat nemůžu, že pak smrdí vana. To se zvykl, no. Aha. Ty mrtko. Už mám nohy menší než... What the fuck? Víš to? Jo? Ty jsi skurvenej midget, jo? Díky, ty jsi ale čumá, tyhle debilní, viď, ty vole. Libor, do píči! Libore, ty kundov, dej mi hibanu! Tak ti rád hraješ hibanu, jo? Libčo, no tak! Ty jsi ale píča, Libore, viď? Au, au. Ty vole, on to tady všude kapkan zranskej, ty vole. Všude. Ty vole Robin Hood? Ty vole Robin Hood! Co? Viděl jsi to? Viděl, kamo, viděl. Jak ty to děláš? Jak ty to děláš? Já nevím. Mám se stres, mám back. Ještě jeden, uprdele. TV Nova Lucie Borhilová mě teď zabila. Tak jsi bána. Back. You have to go to the objective. On the left, on the left. Jsi šel pek gej, skurvenej. Baka, házím nejda! Kam ty jsi takový hovno? No tady ty dva už to neplatí, to je trapný. Tam to je docela hezká hra. Pozor, ne, no nejlaz hlavně přede! Kam ty jsi takový hňup? Jak to mám vědět asi? Říkám, nelez přede, je pozor, pozor. Řek to až pozdě, ty debíl. Kamole, já tě nesláším! Já ho sebral! Kamo, já tě pak nesláším vlastně ne. Ty krávo. To kde? Pod tebou. Ne! Skulpt! Co? To je debil. Oh, já tam chodí debil. To si děláš. To si děláš, prdel. To je kokot. Já se plazil jak kokot. Skurvenej slimák. Já si kámo, mě to napadlo taky, ty vole. To bylo boží.